We are circling, circling together. We are singing, singing our heart song. This is family, this is unity, this is celebration, this is secret. A v překladu to znamená, spojíme se do kruhu, za ruce, a společně vytvoříme tvar slunce. My jsme rodina, oslava začíná. My jsme rodina, pojď k nám patřit. A tahle píseň jsem vždycky zpívala na začátku jejich oslav, kdy se všichni sešli kolem ohně, chytli se za ruce a propojili kruh, potom společně se poklonili matce zemi, pradědečkovi Bakantance, což bylo v překladu něco jako velké tajemství, nebo pradědeček Bizon, a společně takhle trávili večery u ohně a zpívali a tančili. Na to prosím vás, ještě lidi na rozloučenou česky, my se tam učíme jako básničku teď. Spojíme se do kruhu. Všichni, spojíme se do kruhu. Do kruhu za ruce. Do kruhu. Společně vytvoříme tvar slunce. A společně vytvoříme tvar slunce. My jsme rodina. My jsme rodina. Oslava začíná. Oslava začíná. My jsme rodina. My jsme rodina. Pojď k nám patřit. Pojď k nám patřit. A pak je ještě druhá sloka. Spojíme se do kruhu za ruce. Ať společně otevřeme svá srdce. My jsme rodina, opravdová jediná. My jsme rodina, pojď k nám patřit. Tak si...